Brouf lidi, vítám vás u třetího dílu z Hagridboxu. Ano, jak jsem v minulém díle říkal, že tady udělám teda tu automatizaci na to pečení, tak tu je. Takže tady máme nějaké trubky, které sám jmenují. Počkejte, jenom najdu aspoň jednu trubku potřebuji. Tady, item conduit od Ender.io. A tato trubka, jestli se mi nějak bude kliknout, takhle. Takže tady můžete vidět, že extract znamená ven, tady jsou nějaké blbosti, to mám všechno povypínaný. Redstone mode activate, always active, tady se může dát rychlostní a tady se dává taková věc. Tady hned ukážu, Ender.io, a ta věc je toto, advanced item filter. A to je věc, která umožňuje třídit. Teda, ne, to je to, aby se dalo udělat opravdu autosmelting, jako aby to bralo jenom nějaký věci. A tady existing item filtering, to je na autosorting, který určitě z tohoto módu si udělám, když už jsem se s těma trubkama jaksi seznámil. Tady teda jsou furnace generátory, tady je plná energy cellka, tady je pulverizer, ten advanced, ten taky ukážu, to je thermal exp a je to tady ty rezonanty. Ono to má větší nádrž, sice to víc žere a asi rychlost je stejná, nebo nevím, to vám to bychom kecal. No, tady jsou teda nějaký věci, to zase dáme na. Zase dáme nahoru, komu se to nevejde, no, tady mám nějaký suroviny. Ano, 8 diamantů, mám želvy, 3, takže prvně jsem měl jednu želvu. To si vydělala na další, v podstatě ty želvy si vydělávají sami na sebe. A jako další věc je toto, možná všichni poznáte, co to je asi. A je to farma na stromy za pomocí Mine Factory Reloaded. Tady zatím ještě teda není vyřešený, ono všechno se to bude dělat přes Ender.io asi. A tady mám základní systém, podíváme se dolů, jak jsme na tom. Jo. No, a tady, jo, zase máme upečeno. Mám takový manuální pečení toho. Uhlí. Mám raz, dva, tři, čtyři, tak 400 je toho. A dělá se to. To se hodí tam, takhle. A takhle se peče. Tak, to se zase nechá udělat. Se všechno pak udělat samo. No a můžete vidět tu platformu, kterou stavím. A tady generátory, jo, no generátory už jsou zase na tom, na nule. A farmu nebudu zapínat zatím. A teda, pokud máme, máme málo místa, já teda nějak dostem rychle platformu. Protože já se přesuji toho koblu a potom se vrhneme na želvy, se budeme podívat dolů. A asi v tomhle díle tu automatizaci i přestavíme. Protože se to bude dávat dolů, aby výroba energie byla dole a ten autosmelting to taky bude dole. Aspoň uvidíte praní se s modem Ender.io. No, řekl jsem se už tady na nic. Tak. No to vypadá jako obtrapka, možná si někdo říkáte, že dole budu mít obtrapku jako pod barákem, ale ne. Se zazdí. Sice ten kobl není třikrát nejhezčí, ale já nic jiného nemám a vypalovat se mi to moc ne. Se mi to moc teda nechce. A jo, pickaxe mám ještě jeden novej. Tak uděláme teda. Tak dole se to zazdí. By to nebylo takhle jakož to průsvitný. No, tady byla malá úplně pidi farmička. Když jsem to zkoušel, protože já jsem dlouho s modem Mine Factory Reloaded nedělal žádný farmy. A když jsem to dělal, tak jsem to vždycky dělal podle nějakého návodu.
Já jsem to jednou podle Kapsiho jsem to dělal většinou. Na Let's Play od Kapsiho jsem to dělal. Jsem se k tomu nikdy moc jako neměl k tomu módu. V podstatě jsme to si mohli udělat ze dřeva třeba, protože dřeva to máme tři prdela. Ze dřeva radši ne. A nebo jo, uděláme to takhle ze dřeva, ať to má takový ten vesnický styl. Oni taky ve vesnicích všechno dělají ze dřeva. Já dřeva budu mít hodně. Tak aspoň se nám to dřevo nějak zužitkuje. A jak se to pěkně staví. Jo, vypadá to jako takový ty barabizny ve vesnicích. Tak oni si nějak... Jo, tady se takhle dává torčky do rohu. Taky už bude na čase začít konečně s modem tím. S modem Tinker. Kvůli lepším nástrojům. Ale to bude až v dalších dílech asi. Takhle. V dílech bude doopravdy jenom dělání nástrojů, ale to jako udělání té PC, připravení těch patternů, to všechno udělám za kamerou, protože to i mně bude trvat takovou dobu a nechci tím zabíjet díly, když tady teďkom díl zabijím nějakým stavením baráku, co si každý dokáže představit asi, jak se to dělá, protože asi nic složitýho. Co budu muset zapnout k farmu, ale na to chci, a ono už to nezbývá ani moc to stavě, že ono to za chvilku už to bude. Třeba potřebuji tady nějakou už místnost, abych měl aspoň jedna ta z těch místností už byla hotová. Nahoře asi to půjde do pater pak, bude takový obdélník, ne, kvádr, takový kvádr ve vzduchu. Slime ostrov, nevím, jestli tady nějaké je, ale možná tady něco takového bude. Tak. No, máme hotovo. Tak, problém solved, máme nějakou místnost, je zazděnou už. Tak. Nevím, třeba když se udělá někdy nějaká díra, jestli tady ven. Tady, generátory. Má generátory dogenerovaný, to už je zase přepečeno. Máme ale v ruce dosti dobrou zásobu už surovin. Takže já teda půjdu dát nějaký ty suroviny do truhál. Nevím, vůbec netřídím. A ono to vypadá. Vlastně tohle bude jenom smetek, na který budou nahoře. Takže teda budeme se podívat na ty... No, ještě na žlobě se nebudeme podívat, protože mám ještě bordel v inventáři. On je bordel v těch truhlách. Ale to se bohužel nic nedá dělat, protože jsem to zatím neroztřídil. Jo, a ještě teda něco k želvám. Aha. Co se kdo ty blbý želvy dělají tady? Mining turtle? Mining turtle? Turtle. Turtle. Tady mám želvu bez toho. Želvu bez pickaxu, tak to ten pickax udělám, jestli budu mít další, jestli teda jako omylem dělám novou želvu, to nevadí. Tak, a máme mining turtle, turtle. Tak máme taky. No, tak a teď se teda budeme podívat do dolů, jak to tam vypadá, ale tam by měly být další dvě želvy. Pokud teda zase ta hra nedělá nějaký debiloviny, jakožto bych se ani nedivil. Adam. Jo. Mé automapku. No. Okay, ještě jsme. Ježiš, to je zase vytížení hry na maximum.
tomu, jak to tady dělá ty vrstvy. Tady. Že tady máme jednu chodbu, která je hotová. A tady ještě není teda vybraná. No. No, takže já takhle prostě vypadají ty chodby po těch želvách, to je vždycky chodba. Tahle je taky hotový a teďkom tady by měly být. Tady nám to našlo nějakých trošku víc surovin. Želvička. Ale jo, tak jako ten kobr to se vyhodí. A se to rozbírá, to zastaví. Že kolik už těch želv mám? Dvě a dvě, čtyři. Takže musím mít čtyři nejlíp. Jo, protože teď jsem to dorovnal, ty chodby, takže dám čtyři želvy naraz těžit. To by mohlo natěžit pár... pár... steků... steků se nedá říct asi. Ale prostě nějakou zase menší tu nálož pro sorting, pro palící systém, pro malou domácí palírnu. A jestli to vám nějak zastaví. Máme na automapě. A takhle to vypadá. Tunel 50, případně příkaz. Já to nezapomněl. Kurva, už. Tak. No, tady nějaký server. Taky RS. Jo, tady je železo. Jaj, Hagride. I sebe vrahu. I pro blbý kousky železa jsi schopný skočit do lávy. To je úctyhodné. Jo, tady, jo, čekajte, já jsem něco chtěl zkoušet. Jak si želva poradí? Tunel? Třeba. Takhle jsem jako... Tunel? Pět. Jak si želva poradí, sobstvím? Jo, ano. Takže natěžíme si věci a podíváme se do nedru spolu. Tady využijeme tady našeho ukrajinského pracovníka. Ne, ty debila, ty želvo, nezasahuj tím obsidianem. Využijeme našeho malého ukrajinského pracovníka. Želvu číslo, nevím. Tak, obstavíme zase. Vememe si toto. Máme 14 items total. Tak, a z toho bych portál mohl postavit, nebo jak ono to je. Si to spočítáme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Jo, vlastně mám 11 obsidianů. Tady bude? Jo. Tady je lapis, který jsem nevytěžil ani. Tady nějaký lead, anebože. Aha, ono to bere, na čem stojím. Aha. To je taky poměrně. Tady nic není. Tak. Tady to je teda dobraný. Jo. Takže pojedeme čtyři želvy naraz. To není až tak špatný. Je to tady připravený. Tady to je blbě. Někdo neumí kopat, koukám. To je tady blbě koplý. Plý celý. Co to musí kopat tady až? Tady. Ano, o jeden blok jsem se ukop. Ej, nechci krům, nechci vyhazovat pickaxe. A jedeme. Tunel 50. Takhle se tady prostě obtočím. Zase spolu nějaké netopír do hlavy. Tak. A máme zajištěný těžení. Na zase nějakou dobu. Čekejte. Zkusíme tady toho trotla. Jestli spadne do té hlavy nebo nespadne. Tady
Jako nevím, z jakého důvodu, ale tady začala růst tráva. A jo, tak se. Tak zažaluje, jak se vám daří. Jo, tak jako dobrý, ty máš silver rovnou. A ty si, a ty máš redstone zase. Takže, nás zajímá jenom, jak vyletět nahoru a udělat si teda ten portál. Portal to the Nether, lava everywhere, ano. Jaká písnička? Nevím už, co to je za písničku. Tak portál si dáme dolů. Ty takhle pěkně do zdi ho zabudujeme. Tři, ne, raz, dva, raz, dva, tři, raz, dva, raz, dva, tři. Oh, no to přesně vyzbylo. Tady mám takové, tady někde je díra ve skle. Případně tohle to čistý sklo není z modu Tinker, ale z modu Endrio zase, pochopitelně. To je jako jasně nejpůjčenější mod tady. Jo. Ach, to dám všechno semka smeltit. Já už to tady zažehlo. A my si teda teďkom... Já zase tady naháču ty blbosti. Už to je zase plný. A já teďkom budu muset... Zapalovač. Ajajajaj. Jo, dobrý. Tak zapalovač uděláme. A půjdeme do Nedru se podívat. Jo. No. Nedru, který bude hodně... Omlouvám se. Do Nedru, který bude hodně asi módově změněný. Je tam natura, že ta by to mohla si nějak změnit. Tak. Tak bude FPS drop možná nějaký. Ano. No. Oh, wow. Je. A ty, počkej, tady tyhle si bloky, jestli budou vytěžit, tak to si vytěžíme. No. O, se zde modrá, je, se zde modrá houbička. O, Ardite. No jo, to je dobře vygenerovaný. No. Takže, kam jak oni jsou ty písmena? Home. Insert. No. Jo. Waypoint. A new. Takže tady máme taky různý blbosti. Portál. A jakože, že jsme v pekle, tak si to dáme takhle a dáme save. Co to to je? Tady je něco, tady je něco neznám. Hej, jak to bylo? Jo, to budou ty impíce a taky ty blbůčky nederní. Oj, radši si toho nebudu, radši na to nebudu. Oh, ale to svítí pěkně. Sakra, čím se sakra vytěžit? Byť ho nějakým... Houbičky, ano! Trošku silk touchem bych to mohl vytěžit. Ona pokud to svítí. Budeme vařit. Hagridova tajuplná kuchyně. No jo, bude se vařit, lidi. Bude se vařit. Budeme vařit pervitin. O cokoliv, tady z houbiček. Budeme mít halušky. No, ještě tady tu sedle modrou potřebuju. Ještě tebe, doufám, že to nezapadnu. Ještě sedle modré houbičky a možná máme, zkusíme něco uvařit. Wow. A Nether jako hezky vygenerovaný. Houbičky taky jsou, takže to je úplně vidí. O, nějaké. Ardite tady je taky docela dost. Jo, mraky. Jo, z toho se dá se na Gunpowder, myslím nějak. Můžeme to taky nějak. To jsem nechtěl. Jo, charcoal. Charcoal.
Musíme teda uvařit nějaký ten, musíme uvařit jednu mističku něčeho. Jo, nejsem v blbým čánku. Jo, ještě čankloudry musím přidat, ano, chybí nám tady čankloudry, ale tam si kudu musí zajímavé, protože jdeme vařit. A, že by na to byla potřeba nějaká... Aha, oni jsou na to potřeba nějaké jiné mističky. Trošku. Tuto. Glow mushroom. Aha, my nemáme hlad ani. Takže by trošku fightingu bylo. Pokud teda najdu něco jako na fightění. Fighting se zařídí jednoduše. Už jsem na něj i hrál. To teda ten netopír. A tady pavučík hned jeden. Tak pojď ty chvost, to je jeden. Co ten meč stojí za? Aspoň se nalevlíme. Oje, endermínek. Kde seš ty? Jo, tohle přesně potřebuju. Kur! Tady toho malýho, toho chci enderminiho. Přesně endermini. Ono, takový, ten je hezký, ten endermini. To pokud se mi povede ho nějak... Čímkoliv ho potřebuji umlátit. Když on kolik on má životu. Když on má asi hodně životu docela. No jo. Ne, teleport. Ale no tak. Počkej. Tak musím rychle. Taky deed pointu. A musím rychle, než se rozední, než zmizí. Pojď sem ty. Chvost. Jo, tak, a jsem Endermini. Je, rovno vedle Enderperla. A jenom, že jsem se tady rozprostl na všechny strany, a budu... Přidal jsem mi teda? Jo, přidal jsem mi Endermini. Kde jsem ještě? Ještě tady jsem. Sprsklé. Ještě tady jsem. Polívky mám? Ne, ještě někde musí být polívky. Že se tady... Tady jsem rozprostl. Tady jsem rozprsklý a polívky jsou kde sa? Oj, Ninja Creeper. Ještě meč mi chybí. Ještě někde tady musím mít věci. Aha, ještě tady nahoře. Jo, tam jsou polívky. Ale toho Ninja Creepera to taky chci. Sejmu. Chceš ty Ninja Creepře? Oj, Creepří hetka mi padla. Že už by všechno bylo. To je takový ten Ninja Creeper. Počkej. To bude teda zajímavý, protože... Musím jít do nějaký tmy trošku. Že mi ten... Enderman se asi jinak neporte za mnou. Tak hošku, kde jsi ty saláte? Pokud nemyslím saláta tady tebou, pane. No. Takže si teda budeme ochutnat nějakou tu polévčičku. Wow! Night vision! Polívka, která přidává night vision. No, kdo by to nechtěl? Na kolik? No. Takže máme night vision. A to je husto pečený. Polívka, která přidává night vision. To si musíme uvařit víc. No, takže.
Co jsem to teda vůbec jakožto sehnal? Jo, toho Enderminiho. Zkusíme podívat. Zajímá. To dáme Enderminiho, dáme do toho. A se do něj portnu. Ne! To je hezký. Malý stvoření. A. Oh. Má stejně životu jako já, ale nelítá. Ale hodně rychleji. Já potřebuju do beta. Aha, tak na beta se jenom trošku zvětším. Už zase je přepečeno. Jo. No, tak teda. To, co jsem říkal, že udělám to připojování. Ale můžu to zkusit. To je připliják. X. Ne. Co se to připíná? Tak, na všechno. Že tyhle si drubky ty se nastavují, takže se do nich jenom takhle klikne. A tady tohle, co se teda... No. No. Aha, to jsem mi nevěděl, že ono to jde tady do tohohle přímo. No. Tak. Takže, asi tady z toho se udělá ten smelting nahoře dole. No tak, ale to co s tím ještě nebude v provozu. A auto smelting se udělá tady z tělen z těch. Ups. Ups. No, vem zase plný inventář. Kobyl nepotřebuju. Jeden generátor. Druhý, oba plně nabitý, takže by mohli na sebe. O. A ty trubky, ty tady taky někde musí být. Protože trubky jsem si dělal nějaký navíc, když jsem tam něco zapojoval. Takže, no. Já nevím, kde to třeba, nám to vychází tady z pozicí. No to bylo ve prostředku daný. A dejme tomu, že tady bude ta generátorovna. Furnace generátor. Přepouštěcí cel. A jak ono co teďkom, jak oni se utýkom ty příjmy u toho. Ta. No, jsem se zase překlik, takhle. A tady zase truhla. Tady nevím, že tam mám truhly. Takže bloky. Všechno, co mám skupenství bloků, se zatím hodí sem. Tady je většina věcí. Pak se teda bude dělat sorting. To pak budu muset jít na zombíky, na zombičí hlavičky. A tak nějaký věci mi vypadaly z ostrova. Nevypadaly. To je dobrý, já mám tady nějaký blbosti. A tak. Pulve. Já to nechci dropnout. Tahle blbost. Reset. Aha, ano, ono to bude asi stejně nastavený. Ano, že ono to je. Že ono to bude stejně. No. Takže už nám to funguje.
Když jsem tam vybilo, jenom jsem vybili. Aha, oni se ani nevybili moc jen z ty mrchy. A budeme dělat, takže za kameru udělám toto. Toto. A potom budeme drtit a udělám lepší generátor. Udělám tam dva výkonný, hodně výkonný generátory. Na redstone, ale já nevím, jestli to budu stíhat. No, to budu snad stíhat krmit. No, takže pro tento díl, ve kterém jsem skoro nic neudělal, to bude všechno. Mějte se hezky a čau.